leva jedna. Jeď 60, levá 1 a za ní 70, levá 5, nekat svodidla změna. Levá 5 a za ní pravá 2, 3 nahoru full. Pravá 2, 3 nahoru full a za ní 200. A bude 200, levá 2 minus, doprava je 1. Levá 2 minus, doprava je 1 a za ní 120. Levá 2 a za ní bude 70, levá 2 a 600. Levá 2 a bude 600. A nahoře pravá 4 nekat tyče. Bude pravá 4 nekat tyče. A za ní 60, levá 4 nekat konec tyč. Pravá 4 nekat tyče. A za ní 60, levá 4 nekat konec tyč. A 70, pravá 3 nekat tyč. Do levé 2 nahoru. Pravá 3 nekat tyč, do levé 2 nahoru. A 180. 180, pravá 1 mínus. A za ní 180, levá 1. A za ní bude 180. Tady levá 1 a bude 180, levá 2, 3. A za ní 60, pravá 3 travy. Levá 2, 3. 60, pravá 3 travy. A za ní 350. Pravá 5 plus klame. Pravá 5 plus klame. A za ní 140. Bude 140, levá 4 dlouhá najeď. Levá 4 dlouhá najeď a za ní 280. To jak jede, ty vole? Udělat. 280, horizont dlouhý a za ním bude 100, odboč pravá 4 šotolina. Horizont dlouhý a bude 100, odboč pravá 4 šotolina. Váže levá 9. Váže levá 9. Do pravé 4 na asfalt. A 150, horizont dlouhý moc a za ním 30, levá 1. Horizont dlouhý moc a 30, levá 1 a 350. A bude pravá 1, váže levá 3, travy krátká. Bude 350, pravá 1, váže levá 3, travy krátká. Levá 3, travy krátká a za ním 380. Ty vole, 380, levá 3, minus nekat tyč, se posral asi. Levá 3 minus nekat tyč a za ní 230. 230, pravá 4 nekat tyč. Pravá 4 nekat tyč. A bude 100 horizont, obec od cedule 40, retarder doleva jednou. Bude od obce cedule 40, retarder doleva jednou. Do pravé 1, váže levá 1 a utáhne levá 7 na jeď, křižovat se za strom, nekat mostek stopa. Bude levá 7, nekat mostek stopa. A 50, pravá 3, váže levá 3, minus delší. Pravá 3, váže levá 3, minus delší. Váže pravá 3. Vole, a 80, to nějak jede, levá 2, 3, full. Levá 2, 3, full. Do pravé 1, konec přes. Do pravé 1, konec přes. 280, pravá 2, dlouhá, váže levá 2, přes u zrcadla. Pravá 2, dlouhá, váže levá 2, u zrcadla. A za ní 30, pravá 2, tyč, do levé 2, 3. Piča vole, ty jedeš jak magor. Do levé 2, 3. A za ní 120, levá 1, váže pravá 1, dlouhá. A za ní bude 80, pravá 1, do levé 2, minus před břízy. Levá 2, minus před břízy. A za ní 100, brzda, retarder, zleva 3krát. Tady levá 2 minus a za ní 100, brzda, retarder, zleva 3krát. A za ní 100 horizont a 50 horizont. A za ním 30, pravá 5 minus, dlouhá možná bordel. Pravá 5 minus, dlouhá možná bordel. Do levé 2. Do levé 2. A bude 100, pravá 1. A za ní bude horizont, 20, pravá 4, 5, otevře. Bude horizont a 20, pravá 4, 5, otevře. A za ní 70, levá 4, dlouhá, hází, otevře 3. Bude 70, levá 4, dlouhá, hází, otevře 3. Levá 4, dlouhá, hází. A bude pravá 1. A za ní 150, pravá 3, nekat tyč. Bude pravá 3, nekat tyč. A za ní bude 180, horizont levou 1, konec pro brzdy a 30, pravá 9, odboj za značku, horizont levou 1 a 30, pravá 9, odboj za značku. A bude 100, levá 2. 100, levá 2. A za ní 100, levá 2, přes. Levá 2, přes. A za ní bude 200, brzda, retarder, zprava 3krát. Bude retarder, zprava 3krát. Do levé 1.
levé 1 a za ní 80, levá 1 nahoru a 150, pravá 2,5 a za ní bude 180, levá 2 minus dlouhá utáhne, bude levá 2 minus dlouhá utáhne a 50 horizont váže pravá 2,5 a pravá 2,5 za horizontem a 250 brzda retarder zleva 3krát. Retarder zleva 3krát, doprava 1 dolů. A 90, pravá 1 u značky, váže levá 1, utáhne 4 před značkou, odboč, otevřena širokou. Levá 1, utáhne levá 4 před značkou, odboč. A bude 130, pravá 1. Do levé 4 delší. Do levé 4 delší a za ní 80, levá 2 delší horizont, váže pravá 2 full komprese. Bude horizont, váže pravá 2 full komprese. A za ním 150. 150 brzda retarder zprava 3krát. A bude horizont full vlevo. Horizont full vlevo a za ním 50 horizont a za ním 70 pravá 2 minus travy. Bude pravá 2 minus travy. A 80 levá 1 a za ní 20 levá 3 ucedle obez do pravé 3 plus nekatyče nahoru. Levá 3 do pravé 3 nahoru, do levé 2 3 delší, váže pravá 3 plus kat málo a 70 levá 4 konec přes najeď. Pravá 3 plus a 70, levá 4, konec přes najeď. Váže pravá 2. A bude 60 horizont, do levé 2, 3 delší. A bude 100 obec a 10 retarder doprava jednou. Aha. Retarder doprava jednou. A 120, pravá 4 před stromy. A 20, levá 7, odboď za levičku, nekat patník. Levá 7, odboď za levičku, nekat patník. A 80, levá 2 přes do pravé 1 a za ní 30, pravá 5, odboč u zrcadla nahoru, kanál uvnitř. Pravá 5 a za ní bude levá 1 dlouhá, konec přes. A bude 150, levá 2 plus dlouhá. Hned pravá 2, odboč na šotolinu, jo, bojím jo, se. Jo, jo, neboj. Volním. Pravá 2 plus, odboč na šotolinu, váže levá 2 kope moc, hrozně Pořda. Moc. A bude 80, levá 5, najeď zprava, konec asfalt, váže pravá 4 středem. Pravá 4 středem a pravá 1, teď to bylo super. A 150, horizont levou 1 a bude 70, pravá 2 full dolů. Pravá 2 full dolů a za ní bude 90, levá 1. A 150, levá 1. 150, levá 1 a bude 80, brzda retarder zleva 3krát. Bude levá 1 a 80 brzda retarder zleva 3krát. Retarder zleva 3krát. Do levé 1. 60 levá 2. Bude 60 levá 2 a za ní horizont do pravé 2 hned na konci probrzdí retarder zprava 3krát. Bude horizont do pravé 2 hned na konci probrzdí retarder zprava 3krát. Co v prdeli? Co je? 250, levá 1 přes, váže pravá 4 delší. Bude pravá 4 delší. A za ní 50, levá 5, mostek uvnitř, konec kat. Levá 5, mostek uvnitř, konec kat. A bude 40 cíl a pravá 3. Pravá 3 bude.